jarní drop od Diamond Supply, přišla tahle ta Krůnek Mekina v černé barvě a takovým hranatým čtvercovým rubínem na prsou s nápisem Diamond, takhle přesto, že to je klasika sítotisk a je to taková ta klasika obyč Mekina s broušenou bavlnou vevnitř, ale u Diamondu není až tak obyč, má takový příjemný střih, že na boku je takhle členěný takovýhle panel, takže to není taková trubka, ale má to určitý jakoby tvar a tady dole ještě takovýhle štítek. A na rukávu. Brilliant. Takže tím jsme doplnili oblečení. A pak jsou tam šoltovky, tam jsou tam tahle ta dresová řada, kde dresový materiál je na koruně, na kšoltu už je bavlna. A je tam takový jednoduchý nápis Diamond. A vzadu ještě 98 rok založení, takovýhle štítek. A samozřejmě custom zapínání, tam mají všechny kšoltovky od Diamond Supply. A ta je teda ve třech barvách, je černá, navy a pak na hlavě ta zelená, co mám. Ta má trošku jiný odstín koruny a kšoltu. Pak tady tohle, co se mi moc líbí, takový žíhaný chambray s takovým tom nápisu Diamond Champagne. A ta čepice je, dá se říct, unstructured. Je to takový A-frame a to čelo tady je lehce podšitý, takže trošku drží tvar, jako nepadá samo od sebe, ale v podstatě jde zmačkat, dá se to hodit do batohu a pak zase vytáhnout. Tady je vyšitý styl Shining, Diamond pořád září. A myslím, že se skvěle hodí třeba k těm hadrám od EPTM, zvlášť tady tato písková. Takže to byly další tři barvy a pak jsou tady takovýhle se síťkou, zase A-framey, trošku trackerky, Diamond International, kde na celý země kouli jenom Kalifornie. Taky tam je styl Shining a ve třech barvách černá, navy a šedá s takovouhle zlatou. Jo, vlastně všechny mají to, ten globus zlatý. Tak to je celý Diamond, pouštíme teďka na shop dneska a já se těším na letní drop, protože tam budou ještě katenci kousky oblečení a ty budou hodně dobrý. Čau. Thank you.